Stavano!
jako barvivo tady to. Thank you.
Jdeme, pojďte, jdeme! Pojď, pojď! Dobrý den! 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 Dobrý den!
Můžeš jdi ven.
Yeah.
Thank you.
Oh!
Spartani, pojďte sem! Ať to dáme! Jdem, Sparta! Pojď, hodí hlavu, hraj! Yeah!
Nechte tlačit! Pojď!
je to rušíko. No teď, když se toho mluvíš, tak určitě.